škola? Hm? Soukromí? No, signor soukromí, paní tady není. Momento, myslím, že právě arriva. Sí, sí, nepoložuj, už je tady. Zase. Perke, zase, mejtresa. Celý týden, co jste u nás, vám asi postý opakuju, že tady nejste v Itálii, Bettina. Ach ano, excusa, mejtresa. Já nejsem žádná mejtresa. Sí, allora. Pro vás jsem prostě madame. Sí, sí, madama. Tak správně. Madama. Už si to konečně zapamatujte, jo? Madama? Chcete, abych vám přepla komunikaci do vaše kaméra? Ne, vezmu si to tady. Kdo je to? Volá ti nějaký pan soukromý. Ale netykej mi. Sexkuzo. Příště řekněte, to je pro vás, madam. Sí, to je pro vás, madama. Dobře, díky. No tak běžte, ne? Kdo, jo? Jistě, že vy běžte. Ale chtěla jsem, madámy, samozřejmě, ale za chvíli, jo? Allora, až telefono finito, jo, mohu madáma ptát? No jasně. Sí. Bože můj, na co zase čekáte? Čekám, až telefono finito. Ježišmarja, řekla jsem, že vás zavolám. Allora, až telefono finito, tak mi brnkneš? No jasně, zazvoním na tebe. Sí, bene. Haló. To jsi ty. Ahoj. Ne, promiň, já vím. Já jsem nemohla sjednout taxíka a prostě nestihla jsem taxíka, přišla jsem pozdě k holiči a to. A pak jsem tam musela hrozně dlouhou dobu čekat, no. Já vím, no. Cože? Ty máš pravdu, že za 10. Prosím tě, už mi sem nevolej. Hlavně ne v tuto hodinu, normálně už tady bývá. Už normálně bývá doma, jenom dneska se naštěstí opozděl, no. No, no. Já vím, že mě miluješ, prosím tě. Já tebe taky. No, ale... No, jasný. Ne, prosím tě, hlavně už musím končit, už to bude za chvíli, no. Tak jo. No, dobrý, hele. Jo, zítra, ve čtyři, dobrý, super, čau. Madáma. Pan nevolal? Ne, madáma. Dobře, díky. Madáma. Co je? Madáma a signor večeře doma, protože už za 8:05. Se pan vrátí, dám vám vědět. Ale co? Dejte mi pokoj, mám práci, ne? Paní brnkne, alo. No jasně, zazvoním na tebe. Pane. Haló, klub Karsele? Ano. Prosím vás, připojila byste mě na pokrový sál? Jo, dobrý, díky. Haló, jo, je, čau, no to jsem já. Prosím tě, nevíš, jestli můj muž už odešel? Prosím, už 6 týdnů se u vás ani neobjevil. Jsi se tím jistá? Jo. To je divný. Ne, to nevadí. Dobrý. Jo, taky se mě. Jo, papa. Haló, je to klub u Hausmana? Ano, tak to volám správně, dobře. Já tady, prosím, jo, Bartet, madam Bartet, jo. Prosím vás, nevíte, jestli můj manžel už odešel, nebo je pořád u vás? Cože? 6 týdnů, že už se u vás ani neobjevil? Jste si tím jistá? Ne, nevadí. Jo, určitě někdy zajedem spolu, jo. Tak jo, dobrý. Děkuju.
No, nedá se nic dělat. Tak jo, nashledanou. Jak se máš, zlatíčko? Á, to jsi ty. Myslíš, že to jsem já. Kdo jiný by to měl být? Tebe to snad utíkuje? Ale ne, vůbec ne. Ty čekáš snad někoho jinýho? Ale ne, vůbec ne, jenom tebe. Tak vidíš, už jsem tady. Stojím tu před tebou, v celé své kráse. No, to vidím. Tak mi snad řekneš aspoň ahoj, ne? Ahoj? Ahoj, lásko moje! Ahoj, lásko moje! Co je? Nic. Tvaříš se nějak? Tvařím se jak? Jakoby se něco dělo. To mě ani nepolíbíš. No jak, když bych tě políbil, tak by se dít přestalo. No, tak jsem to nemyslela. No a jak jsi to myslela? Čekala jsem tě. Nedočkavě? Jako vždycky. Tak to jsem rád. Tak teď už jsem tě políbil, děje se to dál, nebo už je to lepší? Mnohem lepší. Tak to je skvělé. A jak ti to jde od ruky u Carringtona? Skvěle. Víš, kolik je hodin? No jo, 8:05. Na co se tě ale neptám? Na co se mě teda ptáš? Mě nezajímá, že je 8:05. Mě zajímá, že už je 8:05, ne? V tom je malý rozdíl. Rozdíl? A jaký rozdíl? Už jedeš pozdě. Víš, trošku se mi to protáhlo, začalo se mi dařit. V poslední době se ti ty tvý partie nějak protahujou, ne? A taky si se ti začalo dařit. No tak zase dařit nějak zvlášť, ale když už tě to najednou popadne, tak... A tebe to popadlo? Říkáš, tak tě to hrozně popadlo, ale přitom vypadáš pěkně bídně. Bídně? No ano, měl bys radši, ne, sportovat. Třeba jezdit na kole, no, to by ti aspoň prospělo víc. Na kole? To asi budu radši zhrát poker, na kole si akorát tak zaženu zápal plic. Při pokru můžu aspoň něco vyhrát. A vyhrál jsi? A že tě znáš, pro peníze nehraju. Hraju pro radost. Když náhodou něco vyhraju, tak jim tam ty peníze přece nenechám, ne? A propo, nechceš jít dneska někam na večeři? Jestli chceš ty. No a kam? Kam chceš. Tak si řekni. Teď mě zrovna nic nenapadá. Ale pověz mi. Co pak? No, než někam vyrazíme, tak bych byla ráda, kdybys mi odpověděl na pár otázek. Ale jistě dáš si něco přijítí. Proč ne? To mi aspoň dodá kuráž. Kuráž? Ty na to potřebuješ kuráž. No, tak to potřebuje dneska člověk od rána do večera. No, tak se ptej. Hraješ pořád ve stejném klubu? Až teď víš, buď u Housmana, nebo... Až si suchou, nebo s ledem? S ledem. No, my zled nemáme. Ale suchou. Nebo v Karcele, já vím. Ano. Je to tak? Přesně tak. No, tak to potom ale jednu věc nechápu. Jakou? Dneska jsi byl teda u Housmana, jo? Ne, tam chodím poslední dobou málo, byl jsem v Karcele. No, ale tam taky chodíš poslední dobou nějak čím dál tím míň, ne? Co ti myslíš? No, a jenom, že už ti tam 6 týdnů neviděli. To už je to 6 týdnů? No, ano. Je, ten čas ale běží. Ty mě špehuješ. No ne, vůbec ne. Zjistila jsem to úplnou náhodou před chvílí. Volala jsem tě, abych zjistila, jestli budeš večeřet někde venku nebo doma. A oni mě řekli, že tě už 6 týdnů neviděli. A to ostatně ani v Karcele, ani u Housmana. A co? Nic, ale jenom, že když přijdeš domů a řekneš mi, že jdeš odtamtud, tak je to poněkud překvapí. Představ si sebe na mém místě. Podívej, jak mi na seti nebudu zpovídat, to já přímo nesnáším. Já po tobě vůbec nechci. Já pouze konstatuju, že lžeš. Já že lžu. No ano, ty lžeš a to bez mrknutí oka. Pěkně jsi mě zklamal. A co jsem měl asi dělat? Já přijdu domů, ty tady na mě vybafneš. No to je potom těžký. Podívej, Jacqueline, za ty léta, co se známe, jsme jeden jako druhý. Víš, co ti myslím? No naprosto. No a jak jsem ti měl asi potom nalhát, aniž bys to poznala, to bych musel mít nějaký čas tu lež připravit, ale ty jsi mě vybafla. Já vím, že jsem tě zklamal. A ty jsi mě zklamala taky. Takže já, že jsem tě zklamala? Ne, to ne, to netvrdím. Jsi krásná, sluší ti to. Díky. No opravdu. A jak mám teď asi vidět, jestli to zlžeš nebo ne? No to je právě ten problém. Já nechme to, o čem, že jsme to mluvili? No, že jsme to vlastně mluvili. Jo! Říkal jsi, jak tě pokr pořád úžasně baví. Jo, a že jsem... A přitom už ho vůbec nehraješ! Jo, a že jsem ti špatně lhala, ty jsi chtěla znát pravdu, je to tak? Já jsem věděla, že lžeš. Tak jsem ti to jenom řekla, to... To je všechno, bez pochyby jsi měl nějaký pádný důvod, že jo? A velmi pádný důvod.
Chceš ho vědět? Proč jako? To bys mi ho tak určitě řekl. No tak, jestli chceš, tak jo. Jako opravdovej důvod, jo? Jako pravdu? Jo. No to dělej. Opravdu to chceš slyšet? No dělej, mluv. Dobrá. Tak dobrá. Má milenku. Co? No ano, má milenku. Ty? No ano. Tebe to pobavilo? Ne, to opravdu ne. Tak proč se směješ? To asi nervy, no a taky jsem to nečekala. Tebe to překvapilo? Že máš milenku? To ano, jasně, že jo. Vlastně ne, takové věci se stávají, že? Mužům stávají, většinou mužům stávají. A co dál? Co a co dál? No pokračuj. Pokračuj, to je všechno, co mi na to řekne. Tyho, co ti na to mám asi říct? Když to nám jako vybalil, že máš milenku, tak očekávám, že mi k tomu ještě něco řekneš. Tak ti říkám pokračuj, ale tím nechci říct, abys jí měl dál tu milenku, to pozor. Protože kdyby ses mě včas zeptal na můj názor, tak jsem ti to včas vymluvila a nenechal tě vlítnout do takový blbý aféry. Protože doufám, že je blbá. Jenomže ty ke mně tu důvěru neměl a řekl jsi supek sám, takže je to prostě realita, no. Super, fakt. Je aspoň pěkná. No, mně se líbí. Jo. Tak to jsem ráda. Cože? No, chci říct díky bohu. Proč díky bohu? No, protože jsem nikdy nemohla pochopit, jak muži, kteří mají doma tak okouzlující manželky, jako například ty, jako jsem já, jako jsi mi sám ostatně před chvílí řekl, tak příšerný milenky. No, nevím, tak asi zrušuje ten kontrast, ty muži, tak co já vím, viď, ale jestli je ta tvoje pěkná, tak to potom chápu. A všechno, co to s tebou dělá? Všechno? No, já nevím, no, tak asi všechno, ne? Přišlo to tak najednou a já nevím, tak jsem to nečekala, no, tak prostě si na to budu muset zvyknout. No, protože ty si na to zvyknout totiž chceš. Co mám asi dělat? Když mi to takhle předhodil, že máš milenku, tak se na to prostě budu muset zvyknout, no a budu s tím muset začít hned. No, a víš ty vůbec, proč jsem si tu milenku pořídil? No, nevím, tak asi, tak klasika, veď. Asi si cítil nějakou tu fyziologickou... Myslíš potřebu? Fuj, to je odporný slovo. Ne, v tom to není. Ale je! Ty prostě musíš každý den mezi táto a sedmou vykonat tu svoji potřebu! Vítres, madama. Buonasera, signora. Buonasera, co chcete? Já jen la cucina. Později, přijďte později. Později, jak si signor přeje. Prosím tě, jak moc lidí už o tom ví? Když už je to teda ta realita, tak bych byla ráda, kdybych se to dozvěděla aspoň jako třetí. Jako třetí? No ano, po ní a tobě, že jo? Protože předpokládám, že vy dva už to víte. No tak v tom případě ti mohu pogratulovat. Víš to jako třetí. Díky. Jo, už je to jasný. Co je ti jasný? No, prostě jak bídně vypadáš. Ale. Co ale? Protože my dva, než spolu s nimi, tak si taky neflákáme, ne? Jakou to má souvislost? No, bylo ti to asi málo! Ty poslyš, nemáš ty problémy! Či řekl jsem ti, že má milenku, neřekl jsem no, ti, no hlavně, že je pěkná! No tak když už jí mám, tak to stojí aspoň za to, ne? Ty jí platíš? Co? Říkám, že když už jí mám, tak to stojí aspoň za ten pruser. Víš ty vůbec, proč jí mám? No, tak to je přece běžný, ne? To, koukni se kolem sebe, to je vlastně běžná praxe. V tom to není. Prostě už mě nemiluješ. V tom to také není. Nemiluješ mě fyziologicky. A se přitom tak snažím. To já velice oceňuji, ale v tom to není. Tak mě řekni. Nech mě mluvit. Pořídil jsem si milenku z lásky. Cože, co to maleš? No ano, pořídil jsem si milenku z lásky. Z lásky? Takže ty už mě nemiluješ? Ale ne, pořídil jsem si milenku z lásky k sobě. Cože? Takže ty miluješ sebe? Co? No říkáš z lásky k sobě, tak se asi miluješ, ne? Ty sobče, fuj! Ale to je cit, který se rodí z vlastní cti.
z vlastní cti. Ano, nechceš, aby se ti lidi smáli, nechceš být za blbce, no. Já nechápu, proč ty bys měl být za blbce. No tak to ano, to ano, já víš přesně. Co já nechápu, už vůbec nic? Ty jsi přece jednoduchý jako facka. Ty mě tady necháš luštit hádanky o tom, proč jsi jakože pořídil tu milenku a zároveň mi tvrdíš, že je to proto, abys nevypadal jako ten, co jsi říkal. No tak to mě teda řekni, to já nechápu už vůbec nic. Pořídil jsem si milenku z lásky k sobě. To teda vysvětlím, no. Lásky k sobě, protože ty máš milence. Co? Ano, máš milence. Ty jsi se na to úplně zbáznil, ne? A hlavně mě prosím tě nepřesvědčuj, že ho máš proto, protože já mám milenku. Daj můj argument, ty zomňází. To je směšný, protože jako já měla mít milence. To snad asi musíš nejlíp vědět ty sama, ne? Ty jsi směšný, fakt. Výborně, tak už si konečně začín rozumět, tak já jsem směšný. Možná ti to přijde malicherný, ale já jsem na určitý věci alergický. Mám k sobě určitou úctu, která nesnese, abych byl za blbce. Ne, že by mě z toho roublo, to už dávno není smrtelná nemoc, ale prostě mě to vadí. Prostě mě to se. Já hlavně já ti fakt ujišťuju, že vůbec směšnej nejsi. Ne, a co teda ten tvůj frér ze mě dělá? Jestli je to něco směšného tady, tak je to, co tady teď vyvádíš. Já že tady vyvádím. No a já tady snad vyvádím. No tak to je výborný, takže ty mě chci říct. Já ti vysvětluji, já pouze konstatuju, že máš milence. To je všechno. Když jsi po mě chtěla vědět, kde jsem byl místo pokru, jak jsem mi to řekl. Neřekl bych ti to dneska, neřekl bych ti to ani zítra, ani pozítří, ani popozítří, možná že ani ne za měsíc. A ty jsi to ze mě dostala ven, a to venku, takhle je to lepší. Já hlavně nechám. Proč bych ti tu já měla něco přiznávat? No, protože jenom vůl může zapírat něco, co je evidentní. A co je evidentní? Že jsem zavolal. Ty máš tam nějakou odbylou představu, fakt. No protože máš milence. Ty nemáš milence? Samozřejmě, že ne. Ne, no, můžeš mi teda vysvětlit, kdo je ten vohojnout, který k nám jezdí 7x týdně, parkuje auto do dvora, když je služka na nákup a pak tě tady 2 hodiny oprašuje, aby se vypařil 10 minut předtím, než já se vrátím? No, já jsem... A jsem toho! Výborně! Ano, tak jako, tak existuje, no? Existuje jeden člověk. Ano, když na tom tak trvá. Na tom jsem opravdu netrval. Dobře, ano, přiznávám, mám milence. Když už si to takhle vyslídil, tak nemám co zapírat. Raději bych neměl co slídit. Na co? Na co? Kdy jsi se s ním seznámila? U Nikoli, kupoval si tam u ní parfém, víš? Jo, tak on se parfémuje. Tak on je to buzerant. To byl asi dárek pro někoho, ne? Dárek pro koho, bože? Tak asi pro nějakou ženu, když to byl parfém, ne? Jo, tak on jich má víc fraje. Co já vím, já se ho neptala. No, a co dál? Co se dělo pak? No, pak mě pozvali k sobě na čaj. Na čaj? Mhm. Čím dál, tím líp. No a co potom? Já nevím, co chceš pořád vědět. Tak, pak jsem ho pozvala jako já, že jo, no. Takže tím chceš říct, že chodil stále častěji? No ano, ano. No jenže on přišel. A já jsem asi nebyla doma zrovna. A když jsem přišla domů, tak jsem ho našla za dveřma. Chudinka, že ti není hampa. Přines zákusky, že jo? Zákusky? A na co zákusky, pane no, bože? No k čaji! Ty jsi ho pozvala na čaj? No tak já bych mu oplatila ten jeho, chápeš? No jasně, chápu, dobře, já tě zvu na čaj, ty mě zveš na čaj, já ti vrátím tvůj čaj, ty mě vrátíš můj čaj. Pořád takhle dokola, že jo? A kde jsem to skončila? U zákusku. No jo. No a pak chodil stále častěji, že jo? Víš? A potom... Tak co? No a pak... Chápeš? Ne. Ty ho miluješ? Ne, nevím. Já nevím. A hlavně nevím, proč ti to všechno vykládám, jak ses to vlastně dozvěděl. Víš, Paříž je plná nositelů dobrých zpráv. No dobrý, takže ty máš milenku, já mám milence, jsme se kvit, no, to právě, že nejsme, protože ti nositelé dobrých zpráv vědí, že ty máš milence, ale nevědí, že já mám milenku.
A moje sebeláska mi nedá spát, dokud ti nositelé dobrých zpráv nebudou vědět přesně to samé o mně, to, co vědí o tobě. Tak mi zbývá jediná věc. Jaká? No, abych sem tu svoji malinku taky pozval. Cože? No to snad nemyslíš vážně. Proč ne? Mě to snad vadí? Sem přijde, Václav. Já chci jenom, jestli s ní seznám, ne? Poprvé sem přijde jako jedna z tvých kamarádek. Nikdo nebude vědět, že to je kvůli tobě. Teda mě. Nikdo nebude vědět, že to je kvůli mně, protože ty budeš u toho. Pak jednou odejdeš těsně před tím, než ona sem přijde. A potom ona odejde těsně před tím, než se vrátíš ty. Z toho pak všichni automaticky usoudí, že se tvoje kamarádka, jak jsi stala mojí milenkou. To je přesně to, co já potřebuji. Takže potřebuju, aby si se s ní co nejdříve seznámila. A jako uvědomej si, co tady po mně zrovna chceš, jo? Ale ona je strašně sympatická. Prosím tě. Tak přemýšlej, její příchod sem by měl alespoň nějaký důvod, zatímco... Já jsem žena, my žádný důvody nepotřebujeme. K čemu by to bylo být ženou, ještě muset mít nějaký důvody? Když ses to dozvěděl, proč ses mi neomluvil? Já jsem vlastně oběť! Oběť? No samozřejmě, že oběť. Když ses to dozvěděl, měl ses se mnou o tom mluvit, měl ses o mě starat a měl si být furt se mnou. Takže on je to nakonec moje chyba teda. No samozřejmě. Měl ses se mnou někam odjet. Odjet, ale že já pracuji a nemůžu tak odjet. Mohl ses jít dovolenou. Ale to ty samozřejmě ne. Ty ses místo toho radši narazil, milinku. Nic si mi neřek, zase samý schovávačky. A to mi ji chceš ještě nakvartírovat sem? Já chci jenom, aby si se s ní seznámila, to je všechno. Já prostě říkám ne. Co ti to vadí? Řekni mi, proč ti to vadí? Svítej. To si jako myslíš. To si to jako myslíš. No. To si jako myslíš. Co? To si jako myslíš. Že si tady proti ní sednu, jo? Jo, že si popijeme čajíček a... No ty si na čajíčky moc nestěžuj. Já jsem chtěla madámy ptát. Řekla jsem, že vás zavolám, Bettino. No, ale se co? Jsi Italka? Sí, signor, italiana. Rozumíte francouzsky? Sí, signor. A víte, jak se řekne italsky později? Později? Più tardi, signore. Tak přijďte più tardi. Più tardi, capito. To jsem fakt zvědavá. Koho jsi to narazil? Když je ochotná se tady se mnou sejít? Já ti představu svoji milenku, já ti představu svoji ženu. Ona nebude vědět, že ty víš, že je to moje milenka. To by sem samozřejmě nešla. Jo, takže já jakože... budu vědět, že ona je tvoje milenka, ale ona jakože nebude vědět, že já jsem tvoje žena. No, moment. No, to se máš pravdu. Takže já jakože budu ta největší kráva. No, v tom bude možná malý problém. V tom žádný problém nebude, protože tohodle já se občas prostě nebudu. No pozor, tak madame je taky ješitná. Tak se představ sebe na mém místě. Ty sebe na mém, já jsem na něm byl, až jsem na něm pořád, já to znám, není to nic příjemného. Já prostě říkám ne. A proč ti to udělá? A musí sem tady vodit za tvými zády, vždyť bude přece vždycky lepší, když sem přijde jako jedna z tvých kamarádek, ne? A to, jako se myslíš, že vám dvěma tady jako dám požehnání? Tož to jako vidím. Jak jí chceš jako říct, že já jí chci hrozně poznat, když já jakože vůbec nevím, že existuje? To máš vlastně pravdu. No, a ona, proč by mě jako měla chtít poznat? Sám vidí, že je to blbost. A i kdybych na krásně souhlasila, říkám i kdybych. Jak jí chceš přimět k tomu, aby sem přišla? No právě spoléhám na tebe. Na mě? Jak to? Vlastně, že myslíš nějakou záminku, která by jsem dostala. To
naučilo, ne? Ne, a potřebuji jenom ženský myšlení, chápeš, ne? No já zásadně odmítám. A co ti to udělá, když já po tobě nic nechci, a po tobě chci jenom maličkost, aby jsi zapojila trošku fantazie a vymyslela nějakou věc, která jí sem dostane. Ne, to ne. Tamhle naše setkání by byla jedna velká zprostěrna. A jestli na tom trváš, no tak se rozvedem. Tak jo, až potom, co se tady párkrát objeví. Protože... No jako je pravda, že kdybychom se rozvedli předtím, tak by padla veškerá vina na mě. No ale nechce by padla veškerá vina na tebe. Jestliže se budeme rozvádět, tak jedině proto, že se podvádíme navzájem. Zase ta tvoje jistnost. Ale samozřejmě. Já nevím, no tak jak z toho ven? No ještě když mi nechceš pomoct. Ježišmarja, co pak nechápeš, že to nejde? Že je to absolutně nemožný. Pokud ovšem co? Možná by tady jedna možnost byla. Jsem věděl, že na něco přijdeš, tak ven s tím. Musel bys jí ale zalhat. Tak to je skvělé. To by to nevadí. Že jí budu lhát? No ne, stačí, že si říkáme pravdu my dva? Kdybychom jí měli říkat celému světu. Kam bysme došli, že? No právě. Pak je to úplně jednoduchý. Prostě jí řekneš, že tady nejsem. Počkej, ty někam jdeš. No ne, právě, že ne? Jo takhle, takže ona sem přijde. A já se jako bez ničeho nic vrátím. Úplně z ničeho nic. No, ano, protože odjetá nebudu. No skvěle, tak vypadni. Teda, promiň, jenom jako. A já jí zavolám, ať přijde hned zítra. Jo, to by mohlo fungovat. No tak já nevím, jestli co? No jestli pak předtím budu vypadat dost překvapená. Proč? No až tady bude stát. No tak jí posadíš. Co mi řekne? Co já jí odpovím? Má to své rizika, jedno chybný slovíčko, jeden pohyb, který se na tebe nějak podívá. Jak podívá na tebe? No nějak moc podívá, nebo já nevím. A může se to všechno najednou zvrtnout. Ale prosím tě, ne. Je tady přece s tebou. No, ale co když si pak před ní budu připadat směšná? Říkám, že tady budu přece s tebou. A co kdyby jsi zavolal hned? Hned teď, no. Teď? No. Proč? No to by ta situace pro ní byla mnohem horší. No, ale to zítra taky. Ale ne, právě že ne. Ve dne se pořád může vymluvit na to, že jsi spadla dveře. To v noci je to samý. Ale ne, právě že ne. Představ si to. No. Přijde sama v noci za mužem, který je sám doma. Ty ji otevřeš, ona ti řekne ahoj. A jak ti řekne ahoj, už se nebude moc vymluvit na to, že jsi spadla ty dveře. A spadne klec a už tam budu já. No. A ty jakože nebudeš mít čas ani šanci vysvětlit, že jsem se z ničeho nic nevrátila. No, ty z toho budeš venku, ona naopak ve velmi nepříjemné situaci a já tam pak nebudu za takovýho idiota. No, když se bude v noci, tak ji nikdo neuvidí. A dneska to bude takový seznámeníčko. Takový první kontakt. A na zítra se domluvíme, aby přišla a aby vypadala jako idiot, že jo? Protože o to ti hlavně jde. Mně nejde o to, aby si vypadala jako idiot. Mně jde o to, aby si vypadala taky jako idiot. Protože... Když podvádějí oba, tak se to anuluje. Tak volej. Teď? No ano, teď. A protože jste byli ještě ve 7:45 spolu. No bude se jí to zdát divné. No ne, právě tak. Uvidí, jak po ní toužíš. A nepůjde sem, ale poletí, tak dělej, volej. Tady před tebou? A co to ti vadí? No to mi vadí. Tak jo, já jdu na to. Člověk by řekl, že ti to snad dělá nějaký problém. Ale vůbec ne, to kvůli tobě. Na mě zapomeň. Tak jak jsme daleko, můžu ten hovor klidně poslouchat. Opravdu? No, jasný. No, v tom případě. Ty nesnáš si jít číslo na spaměť? Já znovu ti opakuji, že to není srdeční záležitost. Pardon, já zapomněla. Ještě pořád to můžu položit. A proč bys to dělal? Tak kvůli tobě. A mě zapomeň. Jen volej. Obsazeno. Ale to je báječné! Proč báječné? Protože to znamená, že je doma. Jo, to je fakt.
ty snad nemáš radost. Jo, mám radost, mám radost. No moc spokojeně, teda nevím. Ne, já jsem úplně spokojený. Máš přece to si chtěla, ne? No, já beru ohledem na tebe. A, hlavně se nestarej. Hlavně, aby tomu uvěřila, že? No. Ty jsi zvonila, madáma? Já? No. Ale já slyšel... Ale to bylo telefonátor, jsem dekrochátu, prosím vás. No, ale já jsem se chtěla zeptat. Byl tardy, Betina. Ale co to? Byl tardy. Chop to. Tak co? Byla to? Normálně, víš, jak to teď byla ta Betina? No. Mně přišlo, že jsi hrozně zlepšil v italštině. To víš ty. Spaghetti, špagetti, tutti matti. Dobrý. Tak volej. Tak jo. Jen do toho. Ono to zvoní. Ty jsi pochopila. Ahoj. Ahoj. Jo, to jsem já. Jak se máš? Jo, mám se dobře. Jak se máš ty? Ty tykáš? Kdyby jí netykal, by to bylo divný, ne? Ano? Jsi říkal? Jo, jasně. Víš, já jsem přišel domů a... No, nějak ti to nejde. Já bych rád viděl tebe. Smíte, to furt chceš. Ano, no, já jsem přišel domů a tady ležel dopis, víš, a já jsem si říkal, jestli bys... Ano, odešla. Ne, na věky bohužel ne. Jenom na pár dní. No jasně, tak jsem si říkal, jestli by si nechtěla přijít, třeba na večeři. Ne, na večeři ne, mám ještě krátkou pracovní schůzku. Tak třeba v 11. Tak jo, tak v 11. Co říká? Co říká? No co říká? Ptá se, jestli co? Jestli miluju. Tak řekni, že jo! Jo, miluju tě, slyším moc tě mnou. Takže, prosím tě, byla Beusížová u Bulanského lesíku 12. Tak v 11 budu se těšit, ahoj. To je co? No láska, po telefonu. Počkej! Že to je zničit. Považ se, tady je po mamince. Láska, po telefonu by ti moc nešlo, čeče. Bych rád viděl tebe, když mi do toho furt takhle skáčeš. To vždycky takhle koktáš, když si voláte. Já si nikdy nevolám. No, máš štěstí. Ale hlavně je, že ti uvěřila. Když už jsme v tomhle stádiu, tak se na ní docela zvědavá. Co se tak tváříš? No tak si říkám, že když už jsme takhle v tom seznamování... Co kdybych se... No? Co kdybych se já seznámil, co? Ne, to ne. Já bych ho rád viděl! Když už jsem o něm tolik slyšel, jak bych rád viděl, jaký má vlasy, jak má zuby, jak vypadá. Ale to ne. Ale prosím tě, schutí do toho půl je hotovo. Jde na ten první moment. To je výzva? No jestli chceš, tak ano. Tak jak chceš? A prosím. Koukám, že ty znáš jeho číslo na spaměť. Ty budeš poslouchat? Ano, to ti vadí. Ne. Haló? Čau, to jsem já. Hele, prosím tě, napadlo mě. Jo? A ne. No já, zase já! Jo. Tak my jsme si volali před chvílí, víš? Tak... Děkuji, to jsem pochopil. Víš. Dneska jsem měla hovor. On mi volal manžel z práce. A říkal, že odjel na nějakou pracovní cestu a mě nebyl doma. Vlastně na několik dní a jen bylo to tak narychlo, tak mě napadlo, jestli bys třeba nechtěl, no, že jsi chytrý, to jasný, no. Hele, tak jo, no, tak, na večeři, s kamarádkou, někdy potom. V těch 11, 11:15. Jo. No tak dobrý. Těším se, pa. Ne, nic se není. A já prostě nic mi není, jsem v poho. Tak jo. Tak večer, papa. To taky nebylo zrovna dvakrát vzrušující. Když na mě celou dobu se víš, tak... Co
Jsem ti říkal, že to je nepříjemný. Nevím, co jsem mu říkal. Signora? Ano, teď jdete správně. A, bene, finalmente. Co tam máte k večeři? Na dnešek. No, jestli, že na dnešek. Niente. Niente? Niente, teda nic. Jak to nic? Už hodinu vás ptám, maitres. Madame. Sí, madame. A signor pořád. Più tardi, sempre. Allora, niente, niente. No a co teda chcete? Že je dneska sobota, víš? Tak to víme. Sobota, večer, a on mě čeká. On vás čeká? Můj milovník. A kdo vás čeká, váš milovník? Vy máte taky milence? Dobře, že jsme nějaká epidemie, nebo co? Ne, on je zdravý jako rybíška. No, tak o tom nepochybuju. Tak se hezky bav tebe, Timo. Díky, madama, buena notte. Arrivederci. Tak co, jdeme na večeři? Nemám hlad, bych sám. Nenechám tě tady samotnou. No proč? Bojíš se, že bych mu zavolala? Proč bys to dělala? No tak... Kdybychom jim zavolali, tak bychom se jim museli přiznat, že jsme jim lhali a byli bychom tam, kde jsme byli. Dnes večer bych rád totiž večeřil s tebou. Proč právě dneska? No protože to, co se chystá, je značně riskantní. Byl to tvůj nápad. Takže ty myslíš, že dnešek by mohl být náš poslední společný večer? Máš strach? A ty? Pak trochu. Těm líp. Proč? Aspoň nejsem sama. No tak pojď, budeme. Dneska bych si dal steak. Steak, jo? Nebo na Čínu. Já bych zašel na Čínu. Na Čínu. Tak ne, to je steak, víte. Tak počkej, já se ještě dojdu přelíst, jo? Jo, vlastně. Jdu se přelíst. Tak pojď. Počkej chviličku, jo? Jo? Jsem tu hned. Ale to je to téma. Ale... Jo, počkej! Tak kam teda půjdeš? Já nevím, no tak si chtěla na stejky, jak pane, na stejky a Čínu ruším, mě to nevadí, no. Tak jo! A co si dáš? Já nevím, tak třeba nějaký medium nebo tak něco. Jo? No a co teda, budeš? Tak já dneska jenom asi salát. Jdem ráčku, dělej. Počkej chvilku. Když tobě to trvá. No a pak by si zase stěžovala, že vypadám jak když jdu pod kurty. No vypadá, že tak, prosím tě. No ale nikam jít nemusíme, jo? Jsi tady? Jsi tady? Bernarde, ty plašíš, ale vůbec tu nejsi. Prosím tě, pojď sem. Já už jsem na cestě, už jsem před... Počkej, až ho zapnout. No ale tě zapnu, no. No. Dělej! Tak. Jdem! Ještě, že jsme tu večeři tak zkrátili. Dnes večer se vyplatí myslet na detaily. Jo? Jo, chybí mi něco? Co? Jestli mi něco chybí. To já nevím. Protože dnes večer se vyplatí myslet na detaily. Hele, mám takový špatný pocit. Jaký? No já se bojím, že jsme na jeden detail docela zapomněli, já byl důležitý. Ano, a na jaký? No nevím, jestli jsme neudělali chybu, když jsme pozvali oba na stejnou... No skvělé, potkají se u dveří. Chceš dolejt? Jo. No jako u dveří, veď? A právě pochopí, že něco není v pořádku. Jenom musím dodat, že ti to ohromně sluší. Oh, díky. Tvojí milenec listovci. Jo, děkuju. No tobě no, taky. Přijde, budeš mít úspěch. Ale když přijdu k těm dveřím a jestli se tam potkají, tak jim může dojít, že vlastně něco neklape a zdají to, aniž by zazvonili. Jo, a budem tam, kde jsme byli. No ale ona nechodí nikdy včas. Nechává tě čekat? No nebo já jí, když mám zpoždění. Tak to já neznám.
On chodí včas vždycky. On není jako ty, který v tom furt lítáš, pozdě domů, pozdě k ní. Mě nech toho, si tady ještě jeden problém. Ještě jeden? Ano, dejme tomu, že přijdou oba dva na jedno. Kdo z nás dvou půjde otevřít? Co? No dejme to, až už slyšíme zvonek, tak poznáme, jestli je to ona nebo on. No jo, tak to bude teda obtížný. No to nebude obtížný, to bude nemožný. Už nás vidíme, jak vysíme v 11 hodin v noci z okna a číháme, kdo jde zazvonit jako první. To byl to tvůj nápad, tak se snaž. Snaž, tak se snaž, to se ti lehko řekne, musíme to risknout. Risknout? No a nebo se budeš dívat z okna ty, kdo jde jako první. No, jestli to bude on, tak ti zaručuju, že ten teda uteče. Ona. A když bude první ona, tak ty tak myslíš, to že uteče, nevíc? No ale tak, no nebo se udělá z okna já. No. Ale to když měl být. Ale on uteče, on je takový. No a on se bojí. No. Ale jinak dobrý, jo. No tak, no nebo se vyložíme z okna oba a budeme číhat, kdy jde zazvonit, tak ne to. No, když nás uvidí, tak oba dva taky zdrhnou, že jo, to nemá co. Opravdu takhle jsme byli. Hele, pro nás plyne, že my dva se k oknu nesmíme ani přiblížit. To nevyřešíme, aniž bychom věděli, kdo zvoní. Už dávno jsem ti říkala, abys nechal udělat do dveří špehírku. Jsem mohl tenkrát tušit, že bude dnes jít cena nad zlato, ale teď máme něco mezi 5 sekundama a půl hodinu, aby jsme něco vymysleli. Slyšela jsi to? Jo? Co mám dělat? Já, co mám dělat? Počkej! Co mám dělat? Poznal jsi ten způsob zvonění? Nikdy tady nebyla, nezvonila tady. Já nevím. Spíš to vůbec něco nepřipomíná. Ne, to tak... Víš co, mě přišlo takový jako... Že je mější, takový... No tak to je pro mě, to je pro mě. Jo, myslíš? Jo, to určitě pro mě. Jo, no. To určitě pro mě. Ne, takhle agresivně to musí být chlap, to je určitě. No, počkej, tak jediná možnost je, že budeme oba odevřít. No, tak jo. Jo. Zihlaš. Jdem. Tak, pojď. Ahoj. Dobrý večer. Ty? No, já? A co se děje? Zase ty? Ale Jacqueline. Prosím tě. Ale já jdu. Co tady děláš? No, byla jsem tady náhodou vedle. Jo, náhodou. A jak jsi tady nečekala, co? Ale Jacqueline. No. Prosím tě, mluvím, co mluvím s ní. A já ti... Jako popravdě řečeno úplně ne teda, ale... Viděla jsem světlo. Boží vejme, ona viděla světlo. Jacqueline, já ti chci... Prosím tě, mlč! No, já myslím, že kdyby si šla takhle jako kolem mýho domu a uviděla světlo, tak že by si taky jako zazvonila. Ach, přišla vědět, jenomže ona je 11 v noci, milá zlatá, víš? No právě, nechtěla jsem jít ještě spát, tak jsem přišla. Tak si sem prostě přišla. Jo. No, protože jsem viděla to světlo. Jo, a nepřišla si náhodou proto, že ti Bernard řekl, že jsem odjela. Ale řekli to Poč! Ty totiž lžeš. Ty jsi totiž přišla po tom telefonu. Nech toho! Telefonu, já ti vůbec nelžu. Kdybych věděla, že budeš dělat takový scény, tak bych sem vůbec nechodila, ne? Řekli to je omyl. Prosím tě, na to teď nepopřeš, ne? No. Co ti vlastně, co? No co? Já to nechápu. Počkej, žehlička. Žehlička? Co se to tady děje? Předěj, od kdy ty žehlíš? Co? Ona žehlí? Normálně, aby se k tomu vrátili. Víš o tom, že on mi řekl fakt všechno? Jo? Co všechno? Celou pravdu mi řekl, že vy dva spolu spíte. Jo, tak mi tady laskavě nevykládej nic o nějakém světle. A ty nečum. že spolu s jako to? Jako... Jo. No vidíš to. Že se zničím triko kvůli tobě. Ale to vůbec není pravda. Není pravda. Co není pravda? Prostě a jednoduše, tak dobře, no, když si to tak myslíš, tak já to teda přiznávám. Ale já jsem vážně nemohla vědět, že ti to jednou vyzvoní. A byla tím taková havárie. Havárie? Ano. Havárie? Chci říct, že to nemělo dlouhého trvání. A v každém případě už je to dávno. Dávno? Jo. Takže ty jsi mi lhal? Ale vůbec ne. Cože, ty jsi jí namluvil, že to pořád trvá. Ale ne, bože.
Jacqueline, já ti přísahám, že po těch nešťastných 8 týdnech už mezi náma nic nebylo. 8 týdnech! To si snad děláš ze mě legraci. Ne. Ne. Nedělám. Jacqueline. Ale... No, tak jo, no. Ty jsi mě nechtěla pustit ke slovu, tak jsem ti k tomu nemohl říct. Ale už si to začíná brát tak rozumně a teď najednou. Já bych chtěla, abychom to všechno prostě smazali. A víš co, já bych chtěla? Já bych chtěla, aby jsme to tady pěkně, do detailu všechno řekla, jak to všechno bylo. Oni ti to nevyprávěli? Ne, detaily mi fakt nevyprávěli. Jo, ty chceš detaily. No tak dělej. Tak ono vlastně ani není o čem mluvit, že? No, vůbec. Není o čem. Tak něco snad musí být, ne? No. Může za to tvoje máti. Může za to kdo? Tvoje máti. Moje matka? Ano, tvoje matka. Přesně tak. Můžete to nějak upřesnit? No. Tvoje matka byla v lázních, v Plombie. No, kdy? Si vzpomeň. Je to asi půl roku. Půl roku? Šla jsem si takhle tady náhodou kolem. Zase? A uviděla jsem světýlko. Zase? No. Zazvonila jsem a byl doma sám. Jak to? Chodila jsi za matku do těch lázní? Jo, do těch lázní, no. To říkal. No a... Co? To je všechno. Lázní, no. Všechno? Prostě... Až smrdí furt ta žehlička. Cože? Víte co? Je to venku. Je to za náma, tak na to zapomeňme. Ano, zapomeňme. Nic, jo. Já už se na to vůbec nepamatuju. Tak to je opravdu galantní. Já taky ne. Víte co? Máš jenom žádná vzpomínka. Je to ale opravdu příjemné. Od této chvíle budu říkat vždycky jenom pravdu. Když se mě na to nikdo nebude ptat, je to totiž taky jednoduchý. Jo. No to, když jsme si jakože všichni všechno řekli, tak jako já bych šla. Kdyby to nebylo. Jo. Ne, víš co? Vypadni! Nebo ne, počkej, mi tady... Bože... Porodě, pomůžeš nad něčem, jo? My tady no, totiž... Jestli to dokážu teda. No, to nevím, jo, ale my tady máme totiž... každý s někým rande, no a... Vy tu máte každý rande. No ano, a, no ano, a protože nevíme, kdo přijde první, tak je... Co to tady? O bože, teď je prosíme, věc odevzít. Otevřít. Jo, a prostě tě, když jo, tam... Ne, asi okno! Okno, prostě tě, nebo ty hry. Dveře, jo, dveře. Když tam bude stát chlap, tak zakašleš jednou, jo? A ženská? Když tam bude stát ženská, tak prostě tě... Už běž hlavně, jo? Mám otevřít. Jo, a prosím tě, ještě než otevřeš dveře úplně, tak počítej do pěti, jo? Abyš pojď pět. No. Proč do pěti? Do pěti! Ty jsi se musela fakt pobavit. Hele, aby jsi stihla uvědomit, kdo vlastně přišel. No, na ní pomaluj. Ne. No právě. No, chápeš? A jako nahlas mám učit. Ne, bože, potichu. Potichu. V hlavě. Hele, ukážu ti to, jo? Přijdeš, otevřeš, počítáš, pozdravíš a jdeš. Jako pryč. No, ano, odejdeš. Jdeš pryč. Tak naschle. No, s Bohem. Pusu. Jindy. Ty jsi na mě ale pořád zlob. Nezlobím, prosím, už běž hlavně. Kašu. Tak to je pro tebe. 5 minut, víc ne. Dobrý večer. Kdo to byl? A, kamarádka. Sluší ti to. Máš zpoždění. Já vím, omlouvám se, víš, nemohl jsem zaparkovat, byl tam strašný provoz a já, no, nebudu ti o tom nic moc povídat, prostě to strašný. To tak na hlas. Proč? Teď jsme tady přeci sami, já myslel, že, co děláš, jo, tady? Vyskytl se takový malý problém. Ano. No. Víš, jak jsi mi říkal, že tvoje láska ke mně je tak silná, že překoná všechny překážky? Ano. Tak dneska budeš mít příležitost mi to dokázat. OK. Ne, víš, on... Bernard totiž nikam nejel. Cože? Nikomu máš lásko? Ne, to je televize! My máme televizi, miláčku. To je od sousedů. Aha, dobrý. Já jdu, čau. Ne, to
Proč? Proč? Protože jsi jim dali... No a co? A proč mi nezavolala? A jak? Asi motal se pořád kolem mě. Když tak jsi mohla něco vymyslet, ne? Že jdeš na nákup, dáš si ze mě prdě? Teď je 11 v noci asi, ne? No dobře, dobře, dobrý argument, uznávám, no. Tak já mizi. Proč? Máš ten strach? Nechci si tady s ním potkat a tohle navíc není otázka strachu, jako, co, podívej se na mě, ale uvědom si, že tohle je otázka zdravýho rozumu. Jako, dochází ti vůbec, co já mu asi řeknu, dobrý den, já jsem viděl světlo. No, tak to určitě. Tak vidíš. Prostě mu řekneš, že jsi můj milenec, pravdu. Milenec, jo? No, výborný, tleskám. No, tak zbohem. Počkej, to už se neuvidíme. Ne. Jako never ever. Jako never ever. To mu neříkej. No tak zůstaň. Ale to tvoje poprava. Žádná poprava, to je úžasný důkaz toho, jak mě miluješ, tak jak mi pořád tvrdíš. A tak si se nediskutuj, sedni si sem ke mně, koukej se mi do očí, blíž spáč, tak, do očí se mi koukej, za ruku mě do očí, za ruku. Jočko, prosím tě, myslíš si, že tady do těch okmlovin můžu zabolit řízky? Řízky? Dobrý večer, myslím, že... Dobrý večer. My dva se neznáme. No, my se neznáme. A asi se doufám, že to známe. Já vás ráda, ráda vás představím. Tohle je můj manžel a tohle je můj milenec, pan Renard. Ona samozřejmě žerte. Ale vůbec ne, vůbec ne. No tak mu to řekni. Co? No tak mu řekni pravdu. Pravdu? No ano. Se mi chcete s něčím svěřit? No, no abych byl upřímný. Já, no, předpokládal jsem, že tu dnes nebudete. Jinak bych sem samozřejmě nešel, že ano? Tak tomu rozumím, ano. Jsem rád, že jste mi porozuměl, ale protože jsem vás tady potkal. Ne, protože jsem vás tady potkal, pochopitelně já už musím jít hodně hodin. Jo. Takže naschledanou. Ale ne, ale ne. A tak zůstaň tady, jestli to moje tak přeje, žena tak přeje. No, tak. A tak mu to řekni všechno. Co všechno? No, že mě miluješ a že co všechno? Spolu spíme. Je to nutné? No, nezbytné. Hmm. No, tak... To je moje! No, tak... Promiň. Tak... je to pravda... Spíme spolu, víš, to je hrozný. Co, spát s mojí ženou? Ne! Ale ne! Ježiš, ne! Říkat vám to takhle, ale ona mě strašně miluje. No to je pravda, a tak mu to řekni všechno. Co všechno? Co všechno? No, že si mě chceš vzít. Vy si chcete vzít moji ženu? Ano. Očividně. Vy jste se snad úplně zbláznili. Taky mi to tak připadá. Ale, ty to chybí vám lecos, ale drzost určitě ne, jak vy mě žádáte o ruku mé ženy. Už to tak vypadá, mám si kleknout. Ale já nejsem její manžel, jsem její otec. Cože? Já jsem její manžel, a nejsem její otec. Jistě, jasně, to je ale přesně to, co mi na tom vadí, ale pochopte, představte si sebe na mém místě. Vy sebe na mém přece si nemůžete vzít moji ženu. Ale já s tím proč souhlasím? Ne? Protože je vdaná. Ty mlč, tebe se nikdo nic neptá. Já s tím souhlasím! Ty mlč, tebe se nikdo nic neptá. Já jsem Vejnu. Vy si tady sedíte na kanapě, oznámíte mi, že se chcete brát. To snad není normální, ne? No, normální to úplně není, no, ale tak... Ale takový už si život prostě. Život, jaký život? V životě manžel milence své ženy nezná, když ho zná, tak neví, že je to její milenec. A proč? No, protože to tak prostě není. Vidíš, kdyby to říkal, kdyby já mi, jsem mi to říkal. Ty by mi alespoň chtěl vyprávět, že jsi spletl po schodí nebo dveře. To jsem přesně chtěl, no ale on! Oj, kapláco, to jsem přesně chtěl! Ale to jsou ženský, to jsou prostě ženský. Tě to nevysvětlíte. Ne, asi, alebo dobrý večer. Já jsem milenec vaší ženy a chci si ji vzít. No, no? No právě. No to se mi nelíbí, to se mi vůbec nelíbí. Jo, tak ty mu ještě budeš vyčítat jeho upřímnost. No ta vaše upřímnost tam mě právě znepokojuje. Když je někdo to upřímný jako vy, tak to většinou bývá rozvážný. No právě, nezbývá než se rozvést. Rozvést, tak když nebudu souhlasit. A proč bys to jako dělal? Budeš si aspoň nosit svý milenku. To co je? Koho? No, ano. Jste neslyš? Vy má, on má. No ano. Ano? Vy snad taky, tak na co si stěžuje? No, se stěžuju. No to by tak ještě sázal. Ale pochopte, já jsem tedy, jako samozřejmě nejsem, můžu si nalít? Já nejsem, no. Děkuji, děkuji, já nejsem ženatý, jestli jste mě pochopil. No já jsem ženatý, ale. Co to je problém, ne? Moc, ale to je problém, no. Trošku rozdíl. Hej,
Prepačky, ale byl fakt upřímný, musím to uznat. Byl upřímný jako my. Jo, tak upřímný nemám, no, to žádná. A jestli si tady s vámi ještě mohu popovídat? A? Co to je? Vy někoho čekáte? Jo, to je pro mě, pardon. Jeho milenka. Jo, kdo? Vy si vyhodíte domů? Tak vy jste sem snad taky přišel, nebo ne? No, jo, no. Přišel, ale tak já jsem, už jsem na to vysvětlal, nečekal jsem, že tu budete a tak a... Pojď, nechám je tu ruši, když za ním přišla jeho milenka. Cože vy pak jako... Já vám se rozhodně vzpomínat nebudu. Já myslím, že to byl vtip? Na co mě máte? Vy si myslíte, že vy můžete s mojí ženou všechno a já mám právo jenom žertovat? Dobře, pardon. Situace, tyhle. Tak si zvykejte, až se rozvedeme, pokud budu souhlasit. No, to mě zajímá. No, až se rozvedeme, pokud já budu souhlasit. A vaše, moje žena, to ještě pořád moje. Moje žena si vezme vás. Mm-hmm. Tak si najde milence, třeba mě. To je svět. Tak za 5 minut mě představíš, no? Jo, jo. A žádný levárny. Očekávám, že budeš tak fér jako já, rozumíš? Spojení se. Fajn, tak pojď, jdem. Promiň, ale já už půl hodiny hrám klíče od auta. A co s tím mám co dělat já? No tady se mi asi někde nechala. A se po nich podívej, no. Co asi dělat? Jsi tu sát? Tak vidíš, ne? To bylo co? Co, no, tak, no, když tohle, no. Proč jsi to pro boha vyprávěl? Já jsem mi nic nevyprávěl, ty jsi to všechno vykecala. Chtěli jste, abych říkala pořád pravdu. Tyjo, kam jsem jenom mohla dát, ale já myslela, víš co, já jí řeknu, že to všechno, že to byla jenom legrace. Jsem tě nic jí neříkej, měla jsi jí mlčet, teď už to nech tak, jak to je. Tak co ty klíče? Chápu, pravda, to je nade vše. No, tak co ty klíče? Ti tady vadím? Ano, vadíš. Ty tady někoho čekáš? Ano, čekám. Může? Ne, ženu svoji milenku. Cože? Ano, čekám svoji milenku. Jako teď? Teď. A tady? Jsem tady, tak asi tady. To máš docela dlouho, když jsi tak žakli jako odskočila takhle. Asi neodskočila, je vedle. Vedle? To jo, se svým malicem tam je. Co to meleš? Pravdu. Vede klíče, prosím. Ale to je přece nesmysl. A proč? No. Takhle prostě říkám úplně všechno. Jako pořád pravdu. Zásadně, prima, ne? Třeba, hledej ty klíče. To bych nedokázala. Víš co? No nevím. Mohly bejt ty klíče. Hej, Šor. Ty fakt říkáte jako furt pravdu, jako pořád. Zásadně. To pak nejlepší. Cože? Zase ty jo? Zapomněla jsi tu klíče. Jo, klíče od auta, prostě tady jsou někde zapadlý. No, fakt originální, jo. Fakt se to hůř, než bych čekala. Co ti myslíš? Ty víš moc dobře, co ti myslím. Ale řekl... A nech toho, prosím tě. Mně je všechno jasný. Co ti je jasný? No všechno, prosím tě. Ale Jacques... Prosím tě, já ty drž hubu, jo? Tak to je skvělý, to je fakt výborný, to je fakt výborný tohle stop. Přijde? Co je? Tohle co? Co? Tohle stop, co? Co? Nevidím. Pojď sem. Moje klíče, juuu. Pojď sem. No, co? Počkej. Vypadni! To bude opravdu nejlepší, protože na tohle já tady teda nemám. Ben! Cože, já nemi nedala klíče od domu a tohle jsem našla pod oknem. To je ona? Ano, to je naše italská služka. Tak vy jdete navštívit svého milence? Jak to madáma, víte, jsi to řek? Jo, Jacqueline ti dá klíče od domu zítra. Ben! Jacqueline dělá klíče od domu jako takový? Jako takovýhle klíče jí dá zítra. Buena notte. Ahoj. No, najít ženu, která dá klíče od domu milence svého muže. To by si měl zítra brzo vstávat. Ale to byla naše služka. Ještě k tomu, ty spíš s vaší služkou. Jo, to je přesně ono. Teď si na to přišla. Víš co? Běž ven. Dobrou noc. Já vás nemůžu popadnout. No tak se běž nadechnout ven, děli. Jacqueline? No? Můžeš na slovíčko? Na jedno.
To je na novou lež dost málo, ne? Já doufám, že nevěříš tomu, že to s Bridget pořád trvá. To samozřejmě, že věřím. Proč by se sem asi jinak vracela? Už byla ten taková schoda náhod, já ti přísám, že už mezi námi dávno nic není. Ne. Ne. A můžeš mi teda vysvětlit, kde je ta tvoje pravá milenka? Kde z uražené ješitnosti prostě se furt fláká? Já nevím, tak asi něco zdrželo, nebo... Asi se zdržela. Možná se ztratila, viď? Třeba už se nenajde, no? Já ti dávám čestný slovo. Ale když někdo neexistuje, tak se asi těžko hledá, že jo? Ti dávám čestný slovo. A jak pak se ta tvoje neexistující milenka, která má zpoždění půl hodiny, když jde poprvé navštívit svého ženatého milence k němu domů, asi jmenuje? Jennifer. No. A to je anglické jméno. No, ona to je Angličanka. Ty snad umíš anglicky? No, tak snažím se. To ti Bridget tak znechutila francouzsky, že se zvrhnul na exotiku? A je! Tak jestli existuje, tak ji tady máma. Zanechávám tě s tvojí ostrovankou. Tak au. Ne, prosím ti, nic mi nevyčítej. Tak v prvé řadě snad dobrý večer, ne? Jo, promiň, dobrý večer. Já vím, že je 11:30, ale chtěla jsem se trochu projít a ztratila jsem se. A tak hlavně, že jsi se zase našla. Dáš si něco k pití? Já. Co to bude? Cokoliv, mě to jedno. Tak tvoje žena odjela? No, víš, ne tak docela. Volal jsem ti. To mě hrozně potěšilo, víš, já jsem hned ze začátku tušila, že mě sem chceš pozvat. Nic jiného si netušila? Ne. Jsem volal a zval tě sem nic. Počkej, já ti potřebuji říct něco strašně důležitého. Ano. Víš, vždycky to bylo mezi náma tak, že jsem byla tvoje milenka, bez nějaké citové vazby. Ano, ale tím, že jsi mě sem pozval, děkuju. Nemáš zač. Došlo v našem vztahu k vývoji. Jsme si jakoby blíž. Ale... Jo, promiň. Jsem hrozně sentimentální a zapomínám, že v tvém životě figuruje jenom jako pomsta tvojí. No, jako pomsta ani ne, sloužíš spíše k vyrovnání situace. A že se ta situace vyvinula nějak rychleji, než jsem očekával. Proto jsem tě sem pozval. A mě to potěšilo, vážně. Víš, ono je to jaksi komplikované. Já bych o tebe potřeboval takovou malou přátelskou službičku. Jenom přátelskou? Jenom přátelskou. Povídej, víš, že pro tebe udělám první potřebu. Ano, to já vím. Víš, jak jsem ti volal, tak moje žena stála takhle vedle mě a poslouchala, co ti říkám, a vedle ní stál její milenec a představ si, že mě před chvilkou požádal i ruku. Cože? Ano. A proč mi to jako vykládáš? No, protože je tady. Jo. No, milenec mé ženy. A tobě nevadí, že jsi sem tvoje žena zve milence, tak když jsi doma? Když by se sem zvala, když bych tady nebyl, tak by to bylo horší, ne? No, možná. A co dál? No víš, moje žena chce vědět, jak si vysvětlíš svůj příchod uprostřed noci sem. Za chvilku sem přijde, tak jako náhodou. Jasně, a ty chceš, až se mě zeptá, co tu dělá, abych řekla, že jsem tvoje milenka. Ne, hlavně to ne, prosím tě, dopej to, všechno. Ale... Do dna. Ale když víš, že mě čekáš a kdo pro tebe jsem, tak žádné výmluvě neuvěřím. Ale ano, dobře mě poslouchej. Nejmenuješ se Jennifer. Proč? Protože ona zná tvoje jméno, musíme ho změnit, tak se chceš jmenovat. Barbara? Ale ne, to anglické jméno, ona ví, že jsi Angličanka. Takže ona ví úplně všechno. No, právě proto, no, spotřebuji zmást. Fajn, Sophie, nebo Bridget. No Bridget, hlavně ne Bridget, prosím. Jacqueline, tak se jmenuje ona, čili jo, Jacqueline. Jo, bude to vypadat věrohodně, tak Jacqueline. Fajn, a proč jsem tady? No víš, já chci, aby si myslela, že jí ten její podvádí s tebou. Jako proč? No, protože to pro ní bude ráno. Tomu ona neuvěří. Hned pozná, že to není pravda. Ale proč? Zamilovaná ženská je slepá nejen láskou, ale taky žárlivostí a hlavně svojí ješitností. Takže budeš dělat tak, že ty a on. A já o ním nic nevím, ale... Byla jsi u něho doma. Jsi se zbláznil. Bydlí v ulici Grenell, má modrýho Peugeota a jmenuje se Robert. Peugeota? Robert a kde? Nevím, ale to je jedno. To neříš. Ne, to je všechno blbost. A proč? Co ti to udělá? No... Co ti to udělá? Je to šílený.
Není, prostě co by ti to mělo dělat? V životě, teď jsem ho nikdy neviděla a jako... Slečno, určitě jste se musela zmýlit, jsem dnes večer nikdo nepřišel. Ale ne, já jsem si tím naprosto jistá. Co se to tu děje? Já jsem... Dobrý večer, já jsem zazvonila u vašich dveří, protože jsem viděla dovnitř vidět někoho, koho velmi dobře znám. Originální důvod. A tedy... To slečna opravdu tvrdí, ale já jsem jí ujišťoval, že jsem musela zmýlit. Jo, nebudete mi přece tvrdit, že vidíte mého milence, mého muže poprvé v životě? Přirozeně ano. Jo. A jak se jmenujete? Jacqueline. Jacqueline. Budu žila. Jacqueline jako já? Ale to je náhoda. Kolik pak je Londýně hodin, slečno? A jak to mám jako vědět? No, jste Angličanka, ne? Vy jste Angličanka? Ne, vůbec ne. No to by mě taky velice překvapilo. Protože najít Angličanku bez cizího přízvuku je od té doby, co nás generace Angličanů nutí učit se jejich jazyk. Protože nejsou schopni naučit se ten náš. Zhola nemožné. Proč bych také měla mít přízvuk? Narodila jsem se v Paříži. Takže vy nejste jeho... To opravdu ne. To slečno, já vás lituju, vy to opravdu nemáte jednoduché. Můj muž totiž očekává jednu anglickou sexbombu. Já se omlouvám. Ne, nechte to. Takže vy tvrdíte, že jste sem viděla někoho vejít k nám? Ano, viděla jsem vejít svého přítele a když dlouho nevycházel, odvážila jsem se zvonit. Slečna opravdu tvrdí, ale já, jak jsem jí říkal, že jsem musela zmýlit, tak mě teď napadá, že jediný, kdo jsem dnes večer přišel, to může být jedině on. Vy toho muže znáte dobře, o kterém jako tvrdíte, že jsem vešel? Velmi dobře. Je to váš příbuzný? Rozhodně ne. A to začíná být zajímavé. Roberte, jste tam? Ano, ano. Můžete se prosím vás na chvilku? Ale jistě, jistě, samozřejmě. Je to on, jsi to ty, lásko moje. Ty znáš? No, v životě jsem jí neviděl. Říkáš mi přece lásku? V životě se vás neviděl, jak to je bej. Prosím tě, nech toho a polipku. To, fuj, nechci, to, co to, ne, nevím, kdo to je, neznámý. Nechci s ní nic mít. Kdo jste? Co chcete? Jeďte mě bej. Já jsem tvoje přítelkyně. Věř mi to, já ji neznám. Ne. Víš, v ulici Grenell býváš rostomilejší, drahušku. V ulici Grenell? Ale jako nikdy u mě doma nebyla, jasný? Jako, já nevím odkud to ví prostě... Ne, neznám ji. Není moje nic a teď ani nevím, jak se jmenuju. Nedělej ze sebe vola, Robin. Robine? Tak to mi už nikdy neříkej. Slečno, máte ráda zvířata? Zvířata? No ano. Když se člověk fakt musí napít. Momentík. Ale ještě něco nechte, prosím vás. No, radši jo, ještě se ale bude. Nechte toho jo, je to celé trapné. A to nejen pro vás, ale i pro moji ženu. A to jako proč? Nadane, nech toho, prosím tě. No tak když se k tomu nikdo nemá, tak já to budu muset asi uvést na pravou míru. Když tady pán dělá, že tady slečnu nezná, tak to asi bude vypadat tak, že si tě chce opravdu vzít. Vzít? Vás? Ale my dva jsme se měli také brát. Cože? Já jsem si ji neměl vzít. Já nevím, co to je za ženskou a už se začíná dost štvát. Jako, jsem jenom s tebou, ne? Jsem s tebou furt. Kdybych to asi stíhal, to bych nespal, nechodil do práce, nejet, nepil. Jako co, myslíš, že nemám nic jiného na práci? Slečno! Obrušování! Slečno, jako svaté vídě, asi mi měl dát svýho podrýho Pežotka, vzpomeň si. Jo, Pežota k životě nikomu nedal. Tak přiznejte se. Slečno, máte ráda zvířata? Ano. Jo, a máte ráda koně? Ano. Myslíš si, že na to teď hodná chvíle? No ano, víš, je tak, aby jsme rozptýlili, víš, atmosféru. Víš, a pro mě je to náramně zábavné. Takže slečno, máte ráda ty koně? Plante se ano, říkala jsem vám, že ano. Jo, no víte, já bych ani neřekla. Já miluju koně, ty miluješ koně, a co vy, milujete koně? No,
Jako malej jsem jezdil, jo? Miluju koně. A vidíš, tak všichni milujeme koně, už je to konečně jasný? Absolutně. Víte, podle mě se pozná láska člověka ke zvířeti podle toho, jakým způsobem to řekne. Takže... Promiň, ale nemyslíš si, že je ta nejvhodnější chvíle nám dávat zoologické testy? No je to super zábavná věc. Takže slečno, máte ráda jiná zvířata, třeba, já nevím, psy, kočky, velbloudy? Ano, mám ráda psy i kočky, velbloudy možná trochu mí. Opravdu, opravdu, pozná se to na hlase, že jo? Jo, velbloudy docela musím, tak jo. No dobrý, hele, a jestli pak máte ráda křepelky? Ano, mám je ráda. Jo, no víte, já bych byla ráda, kdybyste to řekla. Ale ona ti to říká, miláčku. Já bych Ježiš, byla jste ráda. Se úplně zblázili? Vy jste umání makoři? Jaký křepelky, velbloudi, koně? Co to je? Dobrý už. Slyšno, já bych byla... Ještě. Ježiš, necháte mě mluvit. Já bych byla ráda, kdybyste to řekla. Vždyť to říkám, ano. Ona ti to říká, chápeš to? Je ráda. Víte, prosím vás, řekněte, mám ráda prosím křepelky. Vás, moment. Prosím vás, slečno, udělejte to tady mé ženě kvůli. Řekněte, že máte ráda křepelky, už se k tomu nebudeme nikdy vracet. To si půjčte. Mám ráda křepelky. Ještě jednou, prosím. Mám ráda křepelky. Tak jsme u toho. Mně už je to všechno jasný. Slečno, vy jste Angličanka. Já se omlouvám. Vždyť dobře, víš přece, že... Prosím tě, nic mi neříkej. Slovo křepelka nemůže žádný Angličan vyslovit bez přízvuku. Vy řeknete křepelka, jako byste řekla God save the Queen. Já se omlouvám. Nemluvejte se, slečno, nemáte za co. Ano, tady slečna je Angličanka a není to milenka tady pána. No, kdo říká? Takže je to tvoje milenka. Ano, hledám. Jsme z brantě, kolegové. Jste tady hrále celý ty dva. Tak každý zkouší jiné zbraně, taková už je válka, ne? To jo, no. V každém případě si píšu bod. A jen tak mimochodem válku stranou. Gratuluju vám k vaší francouzštině, slečno, výborná. Děkuji. No, dobře, ale tak vraťme se k našemu tématu, tak vy máte stále v úmyslu si vzít moji ženu. Jistě. Víc než ty dřív. Jste velmi milý. A ty si chci vzít tady slečnu, že jo? S vaším svolením. Ale jistě. Říkám, ne, my prostě nemůžeme být chvilku o samotě. Kdo sem to zase teď leze? Pojďte vy dva. Počkáme na tebe vedle. Já nepřijdu za váma, to je. Někdo zvonil, signore. Jo, někdo zvonil. Jste spala? Je noc, ne. Se probuďte a běžte otevřít. Otevřít na kozy? Jo, na kozy. Ohromně vám to sluší, ale... Probuďte se a běžte otevřít. A řekněte, že nikdo není doma. Nikdo doma, ale z ulice je vidět laluče. Tak vy jste doma, jak si snad svítíte, nebo ne? Si, natura. O tak, otevřte a nikdo není doma. Nikdo, ale tak. No konečně, puste mě dál! Ma signor, nikdo doma. Nikdo doma? Co je to za blbost u ní? Ma signor, la casa je pusta. Kde je? Ale... Jo, tak ty jsi ta slavná služka, se kterou on... No, sluší ti to, zrovna lezejí ze spolačné postýlky? Si, lezu z postýlky a prýle la porta. Spinkala jsi se signorem? Já ti nerozuměla. Amerika? Mne Itálka. No, sklapni a zavolej signor. Ale signor není doma. Pro mě doma je. Mě on totiž moc dobře zná a moji ženu zná ještě líp, tak pro něj koukej mazat. Ale on bude zlobit. No, na to jsem právě zvědav, dělej. A já řeknu, že mě signor nutil. Řekni mu, co chceš, ale dělej, nebo mu to tady rozpřískám. Ale co se to tady děje? Maria, ty jsi ještě větší kráva, než jsem si myslel. Drahoušku, proč se tak rozčiluješ? No jistě, já nemám proč, viď? No, Jacqueline ku příkladu je úplně v klidu. No, Jacqueline tě kde chce. Nechceš mi doufám říct, že o tom taky ví. Ale jistě, on jí to řekl, celou pravdu. Pravdu, no, pravdu. To jsi ty, kdo to tady chce všechno rozmlátit? No, vidíš, máš snad oči, tak je použít. Jak se máš? Špatně, no. Vypadáš poněkud nervózně, řekl bych. A to je všechno, co mi řekneš? No. Signore, můžu jít? Ale jistě, jenom běžte. Tak co se děje?
jenom pár slov. V tuhle hodinu? Na hodiny ti kašlu. Ale mě se to teď zrovna moc nehodí. No to jsem si všimnul, tvoje noční aktivity jsou opravdu bohaté. Víš, máme tady... No vím, bordel, ale na to ti jaký kašlu, víš co to je? Prosím tě, uklidni se. To by se ti hodilo. Přestaň se mě dělat vola, všechno mi řekla. Co ti řekla? No řekni mu, co jsi mi řekla. No, že když byla Žakný v plombě, takže jsme spolu... Cože? No, sotva jsem večer usnul, tak mě zbudila a triumfálně mi oznámila, že jsi se s ní vyspal. Proboha, proč jsi mu to říkala? Protože je to pravda. A máš to. Její velký slovo, pravda. Slečinka totiž celý dny nedělá nic jiného, než říká pravdy, že? Ano. Vy dva jste mi tvrdili, že si úplně všechno říkáte na rovinu. Tak než aby mu to řekl někdo jiný, tak jsem mu to řekla sama, že jo? Já jsem ale opravdu netušila, že ho to tak jako vynervuje, úplně doběla prostě. Jo, ona nemohla tušit, že mě to tak vynervuje, slyšíš jí? No, Jacqueline z toho takovou tragédii prostě nikdo. No, Jacqueline, ta byla samozřejmě všem perfektně informovaná. No jistě, to je u vás normální, jako i to, že spíš s vaší služkou. Já, že spíš s naší služkou? No. To mi taky řekla ona, protože jsi to řekl ty. Jacqueline ta je samozřejmě ovšem perfektně informovaná. No jistě, celý světový, jenom já vím velký hovno. Všichni jsou spokojení. Tvoje žena se tváří nadšeně, služka je v tranzu. A já jsem spokojen. Co? No aby ne. Když tady má tvoje žena svýho milence, tak ty spíš nahoře se služkou. Tak super. To je fakt super. Proti gustu žádný disputát, ale... Co se týče tebe a mojí ženy, to se rázem změní. Ale proč? Ty máš ještě odvahu se takhle blbě ptát? Co moje hrdost, moje čest? Ty jakou máš? Ale nech toho! Nech toho, nech toho, nech toho, uklidni si ho, jo? Prosím tě, přestaň! Uklidni si ho! Dobrý! To by se ti hodilo. Jacqueline, prosím tě, můžeš nechat svého milence na chvilku samotného a přijít sem k nám? Ale jistě, záhožku! Vidíš, co jsem říkala? No! Cože, zase ty, jo? Nechceš tady třeba bydlet? Tak jo. Dobrý večer, všechno v pořádku. Nic není v pořádku. A co se děje? Co se děje? Si představ, že tady Bridget řekla tady Bertnardovi, že jsme se spolu vyspali. Ne, co si děláš, legraci? Co to je za vynález toho? To by to samozřejmě přijde normální? Promiň, tvoje žena je sice milá, ale úplně blbá. Blbá? Proč blbá? Zrovna vy dva jste mi říkali, že si furt říkáte všechno na rovinu, blablabla. A teď tady jsem blbá. Senior zvonil. Ano, zvonil. No, jsem se lehla do postele. No, a čekala tam na tebe? Milá Betinko. Jestli pak máte milence. Ale signore... Co ale signore, tak máte nebo nemáte? Víš, klidně to před Jacqueline řeknu. To by mě vůbec nepřekvapilo. No tak povězte. Signore a signor dobře vědí, že mám. No až jsem to já, ten váš milenec? Ty? Ne, signore. Vidíš, sama se tomu směje. Ale říkáte, že milence máte. Ano, to ano, ale já s ním nespím před svátkou, ne, já jsem ještě panna. Slyšíš to? Ona je panna? Ale Bernard říkal... Můžete si jít lehnout, Bettino, jo? Díky, madame, ma che sti francesi, tutti matti. Nechme služku služkou, ale co ty a Bridget? Zeptej se tady Jacqueline, to já říkám úplně všechno. Kdyby měl něco s tvojí ženou, tak by ti to řekla. Že bys mu to řekla. No samozřejmě. Prosím tě, takovýhle kraviny se manželovi neříkají, ne? Vždyť je to pravda. Jo. Ty tomu věříš, co pak to má nějakou logiku? No, musím přiznat, že moc ne. A i kdyby to byla pravda, tak by ses to přece nikdy nedozvěděl. A proč mi to teda říkala? No, v klidu, my jsme jí tak trochu navedli, víš, občas... Je potřeba trochu zčeřit hladinu, že jo? No, to je koření života. Koření života? No, jo. Jo, počkej. Už to chápeš? Jo, já už to chápu. Já teda nechápu nic. Ale ty nechápeš, že si z tebe vystřelili, aby mě trochu zvedli mandle. Přesně tak. No jistě, no. Já už jsem to pochopil.
Taková blbost. Ty a Bridget, podívej se, jako máš vedle sebe krásnou ženu. No. Že? No právě. No. Já už jsem to pochopil. Vystřelil jste se ze mě, to jako s tím tvým milencem. Ale ten tady opravdu je. Chceš ho vidět? Vidět tvýho milence? No jasně. No jasně, jsem s ním. Roberte! Už běžím. Můžeš na chviličku? Pojď, pojď. Vidíš to? No, to jsou jo, naši přátelé, Bridget a její manžel. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak vy jste prý milenec tady Jacqueline. Přirozeně. Přirozeně. No jistě. Přirozeně a tobě to nevadí. Ne. Jemu se to hodí, když má milenku. Další? No. Ne, ale... Já jsem to říkala. Ale už si se mě nedělejte legraci. A my si s tebe neděláme legraci. To tady opravdu je, chceš jí vidět. No jasně, já poznám celou rodinu, že jo. Sestro, můžete na chvilku? Vidíš to? Jistě. Já jsem to říkala, No, dovolte mi, abych vám představil... Ale to je zbytečný. Já přece vím, kdo to je. Tvoje milenka. Ano, přesně tak. Přesně tak. Je to pravda? Kolegyně. Prosím vás. Nechte toho, bylo to skvělý, ale vraťme se na zem. Ale to všechno je pravda. No jo. Ty by ses měla stydět, že jsi na to skočila. A já tady především a vypadal jako vůl. Takže úplně normálně. Ale lepší vůl než paroháč. To je asi, pojď. Takže já vás tu teď nechám. Tebe s tvou a tebe s tvým. Poroučím se, dobrou noc a ty pojď domů. Ale vůbec nic nechápu. No jo, pravda. Já ti to nemám vysvětlit, masochistko. Díky. Neděkuj, co jsem měla dělat? To má ješitnost. Je, můj košel. Dvě milenky bych před ním fakt nevydechala. Tak to. Říkám, co má ješitnost, veď, znáš to. Znám. No ale vraťme se tedy k našemu tématu. Vy máte stále v úmyslu si vzít moji ženu. Ano, samozřejmě. S vaším svolením, pochopitelně. Jste velmi milý. A ty si chci vzít pořád tady slečnu, že ano? No, jistě. Prosím vás, všechny. A vás neprosím. No. Řekni, prosím mě, mohla bys nás ponechat na chvíli o samotě? No jasně. Já bych se rád dozvěděl, do jakých rukou se moje žena dostane přece jenom. Určitě, tak já vás tu nechám. Jak dlouho budeš chcet? Jak bude dlouho budeš chtít? No tak tři minutky stačí. Třeba pět, protože pak... No to ne, tři jsou super. Celý život. Jo, tak pojďte slečno, ráda si poslechnu, kde jste se naučila tak báječně francouzsky, pojďte. Tak se u nás posaďte. A jen se posaďte, jste už tady skoro přece jako doma. No, nejprve bych vám rád řekl, že Jacqueline je výjimečná žena. No já vím. No a že vy jste ji svedl z naší společné cesty. Já vím a... Myslíte si, že je to takhle správné? Ne, to určitě ne. Souhlasím s vámi, nebylo to zcela fér, že? No ano, ale víte, zkrátka, já když jsem Jacqueline potkal, to bylo jak slunce v noci. Víte, ona je taková úžasná, chytrá, elegantní, svůdná. Já jsem byl úplně v tranzu a když jsem si uvědomil, že to, co dělám, jako víte, není úplně vůči vám zcela fér, tak už bylo pohodlné. No ale kdybyste měl alespoň trošku úroveň, tak byste si to byl uvědomil dřív, než ty si s ní něco začal, ne? To máte pravdu. Přiznávám. Takže venkoncem přiznáváte, že jste hajzl. Venkoncem ano. No takže jistě pochopíte, že když svoji ženu miluju, tak jak ji miluju, tak velice váhám, jestli mám provdat někomu, kdo sám o sobě tvrdí, že je hajzel. Ano, tomu rozumím. Na druhou stranu, víte, já... Jak vám to řekl, tato situace je poněkud prekérní. No, tomu rozumím. Na druhou stranu, mě má ješitnost nutí říct vám pravdu. Pravdu? Ano. Mě? Víte, já nejsem milencem vaší ženy. Vy nejste milenec můj? Ne. Ale žádal jste mě přece o její... Ano, žádal, protože to ona chtěla. Že chcete říct, že vy jste ji ve skutečnosti nechtěl? Ona mě nechtěla. Je to neuvěřitelné. Tak jo. No, takže to mi spadl kámen ze srdce, protože jestliže nejste milenec mojí ženy, tak to jste velice silná konkurence, že? Mohl jsem mít, ale
Víte, mrzí mě to. Opravdu se vám omlouvám. Hlavně, víte, ona vás strašně miluje. To je pravda? Čestné slovo. No tak v tom případě odvolávám všechno, co jsem proti vám řekl. Jo? No jasně, protože jestliže nejste mlenec mé ženy, tak vy jste charakter. Děkuju. Děkuju. Máte, já už vím, proč chtěla, abyste mě požádal o její ruku. Proč? No protože věděla, že já mám milenku. Aha. Ha? No a? No? No tak protože... Víte, jo takhle vy máte... Poslouchejte mě, prosím vás. Ano. Neříkejte jí. Ale můžete se spolehnout, že si neřeknu. Víte co, jako shodil bych se zbytečně. Ne, já vím. V životě jí to neřeknu, protože teď mám nad ní ohromnou výhodu. Výhodu? Vlastně. Ona nemá milence a neví, že já to vím. Aha. Hm? Aha. No, pročujte. No. A to je ta chlapče. Tak jak dopadlo? Prošel? No tak potom, co jsme si tady řekli, tak to vypadá, že ano, zbývá jen vyřešit některé materiální otázky. Zajímalo by mě, zda tady pán bude schopný uspokojit tvé mnohdy luxusní požadavky. No on ví, že pracuji a že no, budu tohle. Do naší společné staré domácnosti přispívat stejně tak jako do té naší nové. Momentík, takže vy si berete nejen moji ženu, ale i její peníze? No přirozeně. No, pojďte na chvíli vedle, si tomu dobře rozumím. Já teď úplně nevím, jestli dám. Tak to si dá tak pětí. Dám. Co vy? No my to moc nemáme. Takže on na ten pokry chodil celou tu dobu? Ano, jen si nechával zapírat. To je neskutečný. Já tomu nemůžu uvěřit. Nevadí použitá? Ne. Nemáme. Takže vy jste se potkali v sídle Evropské unie? Ne. Moje povolání překladatelky mi nechává dost volného času. Začala jsem chodit na hodiny herectví a tam jsme se potkali. Na hodinách herectví? Co ten tam dělal? Právě. Hledal pohlednou mladou ženu, která bude ochotná zahrát mojeho milenku. Ale můj snoubenec je a už ho to přestává bavit. I kdybych vás tu dneska nepotkala, tak bych mu řekla, že končím. Takže mezi vámi vůbec nic nebylo? Absolutně nic. Já vám hrozně děkuji za upřímnost, slečno. Nemáte zač, ale prosím vás, neříkejte mu, že o tom ví. Ne, to by mě ani nenapadlo, to bych byla sama proti sobě. Já ho ráda nechám při tom, co drží jeho sebevědomí nahoře. A navíc nad ním budu mít ohromnou výhodu, protože budu vědět, že on žádnou milenku nemá, což on nebude tušit, že? Jsme tady s Robertem dospěli ke společnému závěru. Opravdu, a to? No, že náš rozvod není v tuto chvíli nezbytně nutný. Vážně, ale to je zajímavé, protože my jsme tady se slečnou dospěli úplně stejnému závěru, že je to zajímavé. Opravdu zajímavé. No, takže, s tím souhlasím. Tak jo, no takže vy sem teď budete chodit častěji. Mhm. Jo, a já vás naučím znát svého muže? Já vás svoji ženu. Děkuji. Spoj oba dva lépe poznáte, s kým máte tu sestu. Samozřejmě, to je jasný. Tak jo, myslím, že jsme dost moderní a velkorysí na to, aby jsme v této situaci ještě vydrželi, že jo? Ty se dvěma ženami a ty s dvěma muži, naprosto s tebou souhlasím. Tak jo. Jo, s tím nemám problém. Ráda jsem vás poznala, slečno. Já vás taky. Fakt, já jsem si nemohla přát jako milenku pro svého muže nikoho lepšího. Já mám přesně ten samý názor. Ty mi vychotíš. takže já vám zavolám. Jo, mé číslo máte. A taxíka, budete chtít. Jo. Ano. Já vás doprovodím, chcete? Mile ráda. Počkej. Ale a žádný. Ve vší slušnosti. Jennifer, ve čtvrtek odpoledne, ano. Ve tři, dobrý, jsme namluvený. Hrajete poker? Ne. A tak to je lapálie. Moje žena ho přímo zbožňuje, že zbožňuješ poker. Že miluješ poker? No jasný, je sexy. Takže až se tady teď budete vídat, tak já vás ho naučím. Děkuju. A my se uvidíme zítra, že? Ano, ve tři. Tak ahoj. A to 50-50. Tohle setkání byl úžasný nápad. Teď ti nebude vůbec vadit, když mě tady budeš vídat s mým milencem. Ty s mojí milenkou. Veď, u nás doma, veď. Vůbec ne. Jenom se musíme udělat nějaký jízdní řád. Jeden den ty, druhý den já. Možná ne tak často. No možná ne. Řekněme, jednou týdně každý. No, nebo jednou za měsíc. Za měsíc.
No a jestli je budem vídat tak málo, tak jednoho dne možná je přestaneme úplně milovat. No tak když je přestaneme milovat, tak se bez nich možná jednoho dne i obejdeme. Jako no, proč ne? A ty bys bez něho obešel, jo? No a ty bys bez něho neobešla? No, museli bysme se bez nich obejít navzájem. No, mohli bysme to zkusit. Ano, mohli bysme to zkusit. Takže ty bys mě odpustil? A ty bys mě odpustil? Tak když bys si odpustila ty... Ale já nevím, jo? Nic ti nezaručuju, ale pokusím se, jo? Ale podívej. Já jsem hráč. Tak když ty odpustíš mě, tak já odpustím tobě. Já tě zbožňuji. Pojď na mou ruť. No jo. Thank you.